Ronaldo. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví ještě. Já už se usím. A teď přicházíme. Dana si šla pro něco, co nechala v autě. Náhradní mám nejfoto u baru, ale geničtější obličej. Víš, že od té doby, co z té hor, máš ještě chodí k tomu. Ale já ještě min, prosím. My nemáme ty, to by Pepča si nestihla. My nemáme tyhle skleničky na noze. Máme? Máte je ve skřínce. Ale Jarda pochopil, že se jde na vizoura. No právě. No. Aha, tak dobře, no. Ty máš kde? Mám. To má tadyhle. Tadyhle je Radek. No, děkuju. Dana. Prosím tě, neděkuji za každý kolečko. A já. Je to tady, sejš. Já jsem si jenom řekla. A tamhle už je. Já jsem poukranutá, já tam to nemůžu zavát. Ano, ano. Hodně, to je s medem. Děkuju. To je pěkný. Já si klidně řeknu. To mě hodně. To ti bude chutnat určitě. To ti bude chutnat, je to moc dobrý. Mě chutná. Já jsem si hned napila, než Pepa přišel s kamerou, co jsem pořádal. Zase to čiž nechá ustát. Já už mám vypipo. To se nedá. No, to je masakra. No, no ten černý, hodně jsi u tebe. Aha, to je. Tamhle, tady. Děkujem. Ano, už patří k té jednou tak budeme mít poslední. Ale proč to obcházíte? My jsme chtěli vás zítra se dohodneme. Mě trošku, prosím tě, mě opravdu jenom trošku. Trošku, Ivane, prosím. Děkuju. Mě taky tak, prosím tě. No, dobře, děkuji. Ráda. No. Ještě někdo já ještě, že? No. Ještě Jana, ještě tu nejsou. Jsme tady všichni. Jo, tak já se podívám.
místo. Je tady nějaký... Salám. A ty taky jsou pálí, jo, trošku. Míry. To je teda hodně jich. No, to zas vydržej, vy? Jo, já mám ještě od jara. Fakt? Ale to chtěl jsem už byla to zdovat. No, už je to takový. To není tak drahý.